Čau. Čau. Dobrý den. Dobrý den. Den. Ahoj Kubo. Tak co čerty, líbí se ti? Bojíš se jich? Zlobil jsi letos maminku a tatínka? Zlobil. Co? Zlobil? No, zlobil Mikuláši. Zlobil? Jo. Zlobil jsi? Ne. Určitě ne. Čert to pozná, jak jeden, tak druhej. Tebe cítím. Co? Cítíš z něho, že zlobil? Jo. Pořádně si čuchni, čerte. Pořádně si čuchni. Tak co čerte? Zlobil nebo ne? Zlobil. Básničku umíš? Jo. Jo. Tak nám ji řekni. Co? Čertí, jdete. Co bych mohl zazvonit? Co? Já to natáčím. Jo. Jo. Tak nám řekni básničku, jo? Neboj se, čertí ti nic neudělají, když jsi byl hodnej a nezlobil si, tak to bude v pohodě, jo? Tak co ta básnička? Umíš? Jo. Tak nám řekni nějakou rychle. Ať to ty čerty zažene, jo? Když řekneš básničku, tak to ty čerty zažene. Jo? Je to tak, čerti? Jo, je to tak. Tak co? Umíš tu pec nám spadla? Nebo nějakou jinou? Co, maminko, umí? Umí. Tak pustíš nebo ne? Zaspívej. Co to zpíváme? Rolničky? Zaspívej. No, Rolničky, rolničky. Šup? tak co bude s tou básničkou? Hone. Čerti už na tebe budou si vidle. A co ještě to další? Musíš rychle říct básničku. Jo, pec nám spadla. Pec nám spadla, pec nám spadla. Tak pojď s maminkou, zpívej, pojď. Kdo pak nám je postaví? Starý. Šup? Pekař. Není doma. Maminko, aby nám nepřestal mluvit z toho. A mladý to neumí. Tak co? Tak to nebudou žádný sladkosti bez básničky. Tak Čerti. to komiku. Necháme ho tady, ale jdeme, bez básničky nebudou sladkosti. Ale peklo jo. No, není básnička, nebudou sladkosti. Pojďte, jdeme. Šup, pojď s náma. Ne, bez něj. Ne, Nebude pojď mít s náma. sladkosti. Tak jak je to bážičku nebo ne? Tak co? Chceš sladkosti za básničku? Jo. No tak už musíš No, říct básničku. Když básničku nic se ti nestane. Neřekneš, půjdeš se mnou. Teď hned. Tak šup, řekni nějakou básničku hezkou. Stačí jenom kousek. Co? Tak co? Bude básnička nebo ne? Tak to jdeme pryč. Když není básnička, čerti, jdeme. Šup. Bez sladkostí, sníme je sami. Co? Tak co, řekneš nám nějakou hezkou básničku? S maminkou. Tak s Jo, maminkou. ale šup. Tak nám řekni s maminkou Pec básničku. nám spadla. Šup? No, Pec nám spadla. Kdo pak nám je Postaví. no. starý? Chyba syny doma. Mladý to je umí. No, víš to. Zavoláme. A tatečka má velký kladivo. Dá do toho. Že tam. A je to hotovo. Teda, paráda, mám pěkně, že to šlo. Co čerti, dobrý, ne? Už máme. Já si myslím, že to bude dobrý. Kde máte ty sladkosti, no? No? Čerte, kde jsi to odložil? Je jich teda hodně, já jsem to viděl.
A co ty? Co ty? Zlobil jsi. No. A myslíš, že bude hodnej. Musíš slíbit, že bude hodnej. Ne. Tak básničku. Chci věřit. Jo. A jakou básničku? Hlavně nám tady nejde třetího vodníka, jak ta minulá. Dělej mu hodně papír. Dělej. Ale to vyjde. No, Co budeš s námi? Tak třeba... Taky pec nám spadla, no pak nám ji postaví, staví prekař, není doma a mladý to neumí. to bylo slabý, to se hřeju půlku, odeberu mu. Ještě jednu. Ještě jednou musíš. Mě to nevadí, já držím dietu. Ne, takže ještě jednou. Dobrý, my se přijmeme na pančáku. Za lepší to. Tak budeš hodnej, vy. Co? Tak my přijdeme zase za rok, jo? Třeba... Ale jestli budeš zlobit, tak můžeme přijít i dřív s čertama. Jo? Ježišmere, ty zase. Jo. Dobře. Třeba rolničky. Jo, kdo pak mám na hlas? Jede kašpárek a maličky. Nebo dělám rázej, rolničky. Nekupej. Kdo pak mám na hlas? Kašpárek, maličký, nebo dělám ráz. To chodí to? Šikovný. Tak ahoj. A nesměs to všechno najednou. Ahoj. Ahoj. Čau. Teď